Tady pár roztomilých zprávěček. Muž se po Brně vozil na nárazníku trolejbusu, ostatním řidičům mával. Asi si dal předtím nějaký moravský vínko, ale hlavně měl dobrou náladu. Po Praze se potulovalo stádečko ovcí, strážníci je odvezli do útulku. Co se mně zdá nejkurioznější, že se doteď neví, komu patřejí. Dvojník čínského prezidenta úspěšně podniká díky svému vzhledu. No, on je podobný prezidentovi, takže s ním všichni rádi obchodujou. Nevím, jestli by to fungovalo u nás. Blondětý Brazilec podstoupil 10 plastik, aby vypadal jako Korejec. A proč 10? To jde za jednu, ne? No a tohle je tady z domova. Poslanec žádal alkoholovou výjimku kvůli narození vnoučat, ale narazil. V našem parlamentě jeden z poslanců chtěl oslavit narození vnoučete, tak si chtěl připít s kolegy. To je ten problém, že oni ty poslanci ten parlament tak úplně jako práci nevnímají, protože zkuste si představit řidiče autobusu, městský linky nebo dálkově, říká, já mám vnuka dneska, jedeme do Brna, jeďko. Čili prostě to nejde, v práci se neoslavuje až po práci. Tak, to by bylo všechno.